Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u nového videa. Dneska tady mám hosta speciálního, Mistr Želva. Čau. Tak. A dneska tady budeme hrát se Želvou Skywarsy. To musíš uvádět, je to první. Takže už tady jsme ve hře. Vyhrajeme sola. Já jdem. No to nevadí, bude snadnější díl. Položím tě jak nic. Já tady má tady 1000 ping. Ne, asi. Každopádně budu rád za like a odběr. To mi určitě dejte, protože... Come on, tak! Tak, děkuji. Takže Želva nás první hru zabil. Mi se to laguje. Želvo, já přísám, že se ti někdy pomstím. Já přísám, že se nikdy nepomstím, protože já tady laguju se jak kdybych hrál na Windows 6 normálně. Jo, já teď jdu asi na tu čestku dolů. A tady je úplný nic. A já cítím, že za mnou někdo je. What? Akorát, že vůbec. Tato mapa je fakt skvělá. Myslím si, že měli byste dát podběr, protože... Tak ty jsi jiný propagátor. Tak, dělej. Tak, dělej. Se stavíš nahoru, more. Vydrž, ty mě vidíš? Dobře, jsem mrtvý. Aha. Já se stavím nahoru, abych potom jako mohl skočit dolů, víš. Tak GG. Jo. Tak příště. No, tak tahle hra se taky moc nepovedla. Moje oblíbená mapa. Toadstool? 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 Toast? Úplnej. Teda co? Pardon. Takže, nice. A jak to, že si otevíráš čestku? Jo. Teď si otevírám já čestku. Mám aspoň nějaký šípy. OK, ty se zpomal a já jdu tady. Ne, já nikam nejdu, já jdu tady. Není moc, nic moc. Tady je aspoň nějaký brnění. A já mám sněhový koule. OK, to je dobrý. OK, to není dobrý. Já už jdu na střed asi. Jak jako jsem mrtvý? Když jsem se zabarikadoval. Nice, já jsem schodil týpka. Nice. První, kámo, reálně já jsem teď dostal první Skywars kill. Jako za můj život celý. Nebo jako nevím, jestli je to první, ale je to jeden z prvních. Já jsem věděl si totiž, že já jsem pleb. Tady je nějaký týpek! Ty týpci dávají neskutečný kombo. Proč si nezahrajou ty hardy? Ty hard. Já nevím proč, ale podle mě ty hard Skywarsy jsou lehčí než ty normál. Neexistuje nějaký hard, co? Ty jsi taky hard, prosím tě. Okay. Jak jako existuje nějaký hard, to no. Lidi asi to pochopí. Já to nechápu. No, já to taky nechápu. Je tu, beseninka? Jo, dobrý, tak jsem cykl. A to nevadí. Co to děje? Ne. Dobrý. OK. Jsem si vybral jednu Já čestku. já se tady koukám na nějakého typka, který je dobře. Tady je jenom jedna čestka. No tady je jeden debil člověk, který na jakýho týpka se dělá, se kouká. Kamo, týpek, jaký speedbridge umí? Týpek, jak se ke mně vyspeedbridgeoval? Kde? Jmenuje se Vovo, nebo jak?
To nebyl Speed Bridge. Kam, ale ten úplně, Ale že to- brrr. To nevadí. Příště to uhodneš. Já totiž netuším vůbec druhy bridgeování. Já prostě umím jenom takový to, jak sneakuješ prostě. Jsem plebno. No, konečně jsem otevřel na stejnou tu čestku, konečně. A tak, dal si dát leather tunic. Kam někde je u mě. A on mě teď zabije. Aha, promiň, to seš ty. A kámo, proč ty dostáváš furt ty emerald bloky? Protože mám kit. Jo, aha. A jak jsi ho získal? Tím, že hraješ a získáváš coiny. Mně se to laglo, dobrý, Ale já teď coiny vůbec nemám. Jo, tak já jsem teď vylezl na Mount Everest, to jsem rád. Tak, jsem skrytej. Vůbec nikdo tě nevidí. Teď jsme tady cobblestone. To jako mě neví, protože tady je to. Ale jako, Aha, tam. že jo, jako před tvou horou je hodně lootů. Jo, a jde za tebou týpek. Už tě objevil. Takže připrav se na boj. Je nad tebou. Kde seš? Hej, what the Aha, tamhle. Hej, jo, bacha, jo. Kdo mě hituje? Já ho neviděl. Hele, byl jsi druhej, to je dobrý. Ach, ten klepej. Takže jdeme další. Ukrádu vůbec, děkujeme. Škoda, že jsem tě zabil. Škoda, že se mi to seká. Nice. Sharpness jedničku má. Bude tak cringe video, kámo. Bude to hodně cringe. Ale jako tak to ode mě musíš čekat, že jo? To ani neviděl, já jsem stejně říkal, že tak cringe video. To bude mega cringe. Ale jakože mega. Mega giga niga. Pojď. No Pojď. Dáme si, půjdeme pak na ten play. Tak GG no. Dámy a pánové, my jsme se teď přesunuli na Quaplay a jdeme hrát duely. My víme, že duely jsou i na Hypixelu, ale prostě já nevím proč Želva chtěl na Quaplay. Tak jsme tady Vlastně to loguje tady na tom na Hypixelu. Aha, takže ty máš low PC, ok. Aha. Já taky, ale jako to nemusíme zmiňovat, jo. To nestojí za řeč. Bloky, dobrý. Aha, ty jsi tady, no. O trochu, Želvo. A teď si dáme ještě Tech Bridge a budeme rádi. Cinká ti zvonek u dveří. Jo, aha, to je tahle hra. Tak pojď no. Co to bylo za výsmí? Tak to si nedovolíš. Dámy a pánové, omlouvám se, ale teď kousek videa vystřihnu, protože jinak by video bylo hodně dlouhé, takže asi takhle. Měli jsme si dát sázku. Tak teď pro mě udělám sázku. Když já vyhraju, bude stream, pokud prohraješ, nebude stream. Dobrý, můžem.
Dobrý. Krásně všechno. Kde seš? Já, ty jsi... Je, čau! Co? Ty jsi měl jednu hápku. Ale zase mám více ples. Dneska bude asi stream. Dneska ne. Ne, já budu muset udělat stream. A tak ne dneska, jo, ne dneska. Jo. No tak jsem. Já nevím, jak se streamy dělají. Shit. No nic, tak dámy a pánové, mějte se. A zatím čau. Dámy a pánové, tohle bude pro tohle video všechno a zatím se mějte. Ahoj. Ahoj.